Fotbal byl můj život. Fotbal přináší samozřejmě hezký vzpomínky, ale i smutný. Ale ten, kdo to nehrál, nemůže v životě pochopit to, co vlastně člověk v tu chvíli na tom hřišti cítí, co cítí vlastně s těma spoluhráčima, s těma kamarádama. Potom, když přijdou úspěchy, samozřejmě je to jenom to krásný, to nádherný, na co člověk vzpomíná. S fotbalem jsem začal v 6 letech. Začal jsem ho na fotbalové škole, 16. základní škole v Mostě, pod vedením pana Houšky, a k fotbalu mě samozřejmě přivedl otec, který jako taky hrával, i když ne na vysoké úrovni, ale tak nějak tím žil a samozřejmě si přál, abych i já ten fotbal hrával. Pamatuju si, když jsem vlastně nastupoval do první třídy fotbalový, kdy vlastně tak týden předtím probíhaly nějaké talentové zkoušky. Bylo nás tam mnoho fotbalistů, kluků začínajících. Pamatuju si, že nějakým způsobem se to třídilo, vybíralo. Vím, že to bylo takový trošičku až stresující, ale dostal jsem se tam, za což jako moc děkuju. A pak samozřejmě nejradši vzpomínám na svůj první ligový start v dresu Blšan, kdy jsme vlastně hráli v Plzni. Vím, že ten zápas mě osobně se celkem povedl a vlastně od té doby už jsem se tak nějak zabydl v základní sestavě Blšana. Se s Blšanama se stoupilo, potom jsem hned přestoupil do Plzně, kde jsem vlastně strávil 2,5 roku a díky vlastně taky nějakým lepším výkonům jsem se dostal do Slávie Praha. Dále vlastně po 2 letech strávených ve Slávii jsem se vrátil opět do Plzně, kde jsme vlastně získali svůj první historický titul. A poté vlastně přes angažmá hostování v Příbrami jsem se dostal i do zahraničí, do Řecka, do Albánie, do Libanonu, kde jsem vlastně získal cenné zkušenosti životní. Nejraději asi tak vzpomínám na to, když jsme vlastně s Viktorkou Plzní postoupili do základní skupiny Ligy mistrů, kdy jsme vlastně v Edenu porazili Kodáň v odvetě 2-1 a vlastně ta euforie byla tak neskutečná, že se vůbec něco takového povedlo, že to nejde vlastně ani popsat, co tu chvíli vlastně ten člověk zažíval. Můj první ligový gól byl v dresu Viktorie Plzeň proti Teplicím. Na ten si pamatuju moc dobře. V zápase jsme vedli 1-0 a vlastně já jsem začínal jako střídající hráč. Nastoupil jsem vlastně na posledních pár minut a já vlastně placírkou na zadní tyč jsem střelil svůj první ligový gól. A pamatuju si ještě i na gólovou oslavu, kde vlastně že člověk v tu chvíli v té euforii běžel přes celý hřiště a pamatuju, že jsem běžel k Martinu Filovi. Mě chtěl skočit a vlastně jak v poslední chvíli jsem uhnul, tak skočil tak do prázdna a byla to taková trošku komická situace. Angažmá v Libanonu ve mě zanechalo moc dobrý dojem, hlavně i pro rodinu. Samozřejmě, když člověk řekne Libanon, představí si různé věci, to, co se u nás podávají média, ale jako za mě a za mou rodinu moc se nám tam líbilo, rádi se tam jednou vrátíme. Vlastně vytvořili jsme tam spoustu přátel, i nedávno nás tady navštívili. Největší fotbalový úspěch jsem zažil nejdřív ve Slavii, kde jsem získal svůj první ligový titul. Samozřejmě euforie, úžasná, krásné pocity, ale vlastně od cítění vím, že ten titul s Viktorkou, když vlastně to byl první historický titul pro Viktorku, tak ta euforie vlastně všech lidí, všech fanoušků, celého klubu, nás fotbalistů, to prostě bylo něco nepopsatelného. A to potom, že jsme vlastně postoupili následně i do Ligy mistrů, to prostě bylo asi nejvíc, co vlastně člověk v té kariéře zažil. Fotbalu bych se chtěl věnovat i po skončení hráčské kariéry, jestli to bude ve funkci trenéra nebo nějakého asistenta nebo jiný funkce v týmu, zatím nevím. Teď se spíš soustředím furt na tu hráčskou kariéru ještě.